proč? Nevím, já nevím, tak jako už mi to bylo trapný. Pro mě zvali už jako několikrát a já jsem nikdy neměl čas, jenom jsem tady nebyl. Tak jsem řekl, tak je třeba jako jít a to je sympatický pán, tak si s ním popovídat. No. Nevím, snad to bude o fotografii, že jo? Snad to nebude o něčem jiném nějakým, jako já nevím, no, nikdy nevíš. To ten člověk si připraví na tebe a tak uvidíme. No. No, ani ne, ani jako, jsem o tom nepřemýšlel, jako bych měl mít otázku na něj. Jestli to ještě baví, možná, že tohleto, jestli to není už jenom biznis. No, myslím, že to bude zajímavý, either way. Snad to zvládnu, rozumíš? Ale dal jsem si kafe, tak si myslím, že jsem v dobrý formě. OK?